Při vyřazování jsem byla hodně nervózní, samozřejmě i kvůli sobě, protože počítám s tím, že klidně můžu kdykoliv vypadnout. Bála jsem se, že Michal vyletí, ale tak nějak jsem věřila tomu, že jeho fanklub je silný. Zatím mi teda vůbec nepřijde, že bych jako byla nějaká slavná hvězda nebo něco, ale je docela příjemné, jako když jdu třeba fakt po ulici a ti lidi mě tam poznávají. Hej, cože? To je fakt psycho. Na autogramiádu se těším moc. To bude takové veselé všechno a usměvavé. Podepíšu se v podstatě kamkoliv, pokud to není extrém, teda úplně jako... Daniel. Když bude chtít někdo na prso, dáme na prso. Na zadek dáme, na zadek. Chvilkama chytala takové pocity, jako že ježišmarja, co budu dělat, jestli to tak bude pořád. Já jako strašně ráda tančím, takže myslím, že ani s tou choreografií nebude nějaký problém. To bude asi to nejtěžší, co budu dělat celou noc. Jako. Na toto kolo se docela těším, protože mám písničku Papa was a Rolling Stone od George Michaela a myslím si, že by to mohlo lidi bavit. Píseň z roku 1972 se dočkala mnoha předělávek. Craig David i Phil Collins se museli sklonit před verzí George Michaela. Dnes se mezi ně zařadí Alžběta Kolečkářová. Tak já teda jdu na to. Větuško, víš o tom... Já jsem mluvila, nevím, který to je. Víš o tom, že jsi se na konci, jsi se tam předběhla hodně teda. Fakt? Do těla. Jsi utekla vlastně tomu té formě. Nicméně, nebo jsi ji předstihla, bych spíš řekla. A pak jsi to ale táhla pořád až do konce v tom rytmu, ve kterém jsi to nasadila. Což nezapadalo úplně, ale ono to ve finále asi nikdo nepoznal jako v pohodě. Dobrý.
Ty jsi skvělá zpěvačka, si myslím, že tenhle ten trůn ti tady slušel, vzady byl právem. Děkuji. A i když se tam vloudila prostě tato chyba, mimochodem řekla ti už nějaká baba, že jsi sexy, jako že máš sex appeal? Dneska ne, děkuju. Tak dneska ne, tak dneska ti to říkám já, dobrý. Alžbeta, toto bolo také prvé tvoje neisté vystúpenie v rámci spevu. Áno, aj tá chyba, ktorú zbadala aj Helena, jednoducho otočila si a od tej časy Papahuzu Rolling Stone si bola otočená oproti groovu, ktorý v tej pesničke... Mielo to menší grády, no. No ne, potom. Skrátka, ty si bola inde, ako bol celý podklad. Skrátka si tam vpálila, vpálila si tam skôr. No tak my sme tu o to, aby sme to divákom povedali. Ale hlavne, toto mi, okej, to sa stáva, škoda, že si z toho nevycúvala skôr, vlastne chytila si sa až po tanci, ale vieš, čo mi skôr vadilo? Že úvod v poriadku, úžasný. Sedenie, Madonna, všetko tam bolo, juj, aké dobré. Ale potom to frázovanie, jednoducho, celú dobu si bola pred. Ono to má určitý... Ty tomu pred rozumieš. Bola. Skrátka, beat má určitý beat a ty si bola celú dobu vo frázovaní, nebolo to na zadku. Ako náhle tanečná vec nie je na zadku, tak to nešlape. A toto nešlapalo ani náhodou. Ono je to psycho písnička, no, ono je to, prosím, je to, nepočenka. Je to šílená písnička, no. Tak čo, už niekedy musíme spievať aj šílené písničky. Jo. Tak. Ďakujem. Tam za málo. No a ja som chcel napríklad sa spovedať, že ja som z tohoto celého, jak som sa na to pozeral, tak som z toho unesený. Úplne unesený. A to ani nehovorím. Děkuji. Teraz to ani nechce hovoriť, že nás chvál, tak ale napríklad v jej prípade mi to tak prípadalo, že tak to malo byť, že tak to ona chcela. Nechcela. Počkaj, máš pocit, že ti tam niečo nevyšlo? Hodne vecí, no. To vidíš, že ja som si to nevšiel. Ne, jenom čo sa týče spievu, no, ale tak sranda, no. Lebo ja, ako čo sa týka spevu, tak to je jasné, tu nemusíme zase rozoberať. Zas ma napadali aj také veci, že keď som sa na teba pozeral a keby si ťa niekto zobral do rúk, ktorý tomu dobre rozumie a ktorý by ti vedel pomôcť tvojej kariére a vedel by presne urobiť kroky, aby si sa stala úspešná, tak ja si myslím, že ty splňaš úplne všetky veci na to, aby sa s tebou dobre spolupracovalo. Toto ma napadalo, ale Díkuju. Ja ti hovorím, že toto vystúpenie aj s tými tanečníkmi a celé toto, jak si bola sebavedomá a každý krok, ktorý, jak si išlo dopredu a s kamerou, tieto veci, tak to na mňa pôsobilo veľmi profesionálne a myslím si, že to vôbec nebol žiadny prúser. Ďakujem. Ja som taky byla unesená. Vůbec jsem se ničeho nevšimla, já jsem se totálně soustředila na vaše charisma a na to, jak vám to šlape, jak vám to tělo prostě samo od sebe dělá to, co máte. A byla jsem z toho opravdu unešená a nadšená a celé to vystoupení mi připadlo skvělý, strašně jsem se bavila. A kdybych měla použít takových těch, tak bych řekla, že prostě mám na husí kůži. Děkuju. Tak čo hovoríš na hodnotenie poroty? No... Som super, super, ja mám strašne ráda všichni. Ja si myslím, že niečo tam nastalo, alebo nejaký problém, že predbehla niečo, alebo čo. Ja to beriem na seba, lebo ja som ju pravdepodobne tak trochu zneistila. Lebo Alžbetka si doteraz myslela, že sú jediný pár s Michalom, ale ja som odhalila Leoša, Lukáša Adamca, ona tým začala rozmýšľať a nerozmýšľala nad pesničkou asi, alebo čo. To ne, ale tak nejak proste. Ja som ťa chcela zastať pred Palom, no, a pred Helenou. Ale nemusím, lebo oni ťa berú. Ja chci říct, že ono to je strašne obdivuhodný, to, co Bětuška udiala, pretože mne sa tohle stát, akože sa mi to samozrejme taky stalo v živote, tak som rozhozená, už nedám tón. A ona furt v tom jela, síce špatne, ale dojela až do konca. No, ale tak ja som bola rozhozená od začátku z celé té písničky, takže to zvládla super. Ona otočila doby, normálne otočila doby. Povedz im, že to je štýl, to som chcela, povedz im to. Nevadí. Ale budu říkať. No veď to je štýl, to chcela.
neschazuj nás, řekni, že to tak bylo dobře. Dobře, tak prejdeme na vážnější témy. Já umím jenom hrnečku váš. Prejdeme na vážnější témy. Alžbětko, kdyby ste naozaj s Michalom chceli spolu bývať? Už zás? No ja neviem, veď sa pýtam, ja neviem o tom. Ne, už som to říkala několikrát, nikoho sme sa neprosili o nic takové, aby sme spolu měli pokoj, nikdy. Oni vám to ani tak nedovolia. No, tak to je jasné. A chcela by si, aby dovolili? Ja môžem a, teraz vypýtať také povolenie, že dajte šancu mladej láske, majú teraz hrozne ťažké obdobie. Ja neviem, ja to neřeším nejak toto vôbec. A ako riešiš celú Superstar, ako to prežívaš momentálne? Celý ten ošiel okolo toho? Superstar je super. Čo sa teba najviac zmenilo? No, asi to, že nevidím ty lidi, ktoré som vidívala předtím, kteří mi strašne chybí. A ako si prežila autogramiadu v Bratislave? To bylo úplně šílené, ti lidi tam úplně všichni, a bylo to dobré, ale no. A věděla by se na to zvyknout? Asi jo, no. Také to šialenstvo, že lidé za tebou běhají, prenasledují tě, fotí tě. Tak ono v podstatě, když chceš zpívat, tak potřebuješ ty lidi, kteří tě milují, že? Ale nějaké úplné psycho, že lidé budou kempovat před tvojou bránou, autokemping kolečkářová na vašem sídlisku. Tak to nevím. S tým si asi nepočítala ešte nikdy, ale môže sa stať, pretože máš fakt obrovský fanklub a myslím, že veľmi zaslúžene. A ten fanklub ti bude posielať SMS-ky v tvare Star Mezera 7 na číslo 906 06 13. Alžbetka Kolečkářová.